Teď si zahraju já na koule a Nasty na kuželku. Jo, a tak ty koule, když mi čepici mě mrznou. Jedna, počkej. Up. Ty se hlavní, já ho platit nebudu, tak si dávej bachne. Co je? Jdu prdele. A pohled a kamera padá. Já jsem King. Jak to tam zabořila? No. Já. Tak, to máme tancovat na tom. Na tanečních, jo. Takhle. Bude prdel. Máš bolíčko? Já taky. Že by prdel. A můj cíl je zaměřen. Daj, spadla sama. Počkej, dej se to spadit. Jdem. Počkej, to asi nepůjde. A brejk na ledě. A pozor. To je mistrovský díl. Tak. To má být to mistrovský dílo. Ty jsi ale mistr. Pojď. No, pojď, ty si tvoje mistrovský dílo. Mám nohu. Mám nohu. Dvě. Tady jsem se hezky nohu. No. Takhle mokrou jí mám. Ale to se dobře leží. Na čem to jsem? Ale víš, že mě ne? Víš, že mě. Stávej pěkně. Jedem! Jedem! Tak jedem. Počkej. Ne, no. To nejde. Yeah.